další konfrontaci. Tak úvodní útok Daniela Vatury a jednička na kontě Čelákovic. Tak Milan Kucera ve svém počínání úspěšný. Je srovnáno 1-1. Servisu a poté už jako nepříliš komfortní situace na útok zapříčinila to, že útok Daniela Matury byl přečten a poté postojící zůstava proměnila. Nicméně následný útok už Daniel Matura proměnil a srovnává na 2-2. Jiří Kalous připravil útočnou pozici pro Tomáše Chadima a ten si s tím už poradil bez problémů, proměnil to v třetí bod. A v zápětí útok Daniela Matury úspěšný a máme směrný stav 3-3. Úspěšný Milan Kučera a jeho tým vede 4-3. Daniel Matura a jeho další hřebík. Srovnáno 4-4. Tak velice krásný úder z dílny Milana Kučery, patové zakončení, které je v podstatě nechytatelné. Tak seriál soubojů na síti pokračuje. Tentokrát vyklučené bloky. Stav remizový 5-5. A v dalším pokračování soubojů na síti zase úspěšnější aktuálně Milan Kučera. Jeho tým vede 6-5. Tomáš Kadin
a v podstatě nechytatelné zakončení Daniela Matury. Pro jeho tým. Aktuálně první set pod vedením Strojic 7-7. Následně už Daniel Matura zatloukl svojí smeč mimo dosah čakovické obrany. Čakovice si berou vedení 8-7. Tak oba týmy se přidají ve svých útocích a ve své úspěšnosti. Vychází to také směrně. V tuto chvíli 8-8. Hostujícího týmu a tím je Ivan Kučera, kterému se podařilo zablokovat meč Daniela Matury. Ten si to má další možnost na reparát. Tak dramatická koncovka prvního setu, která vyzněla lépe pro hlasující trojici. Tak ať to bylo těsné, tak zase zvítězili 10-8. Pro domácí sestavu a bezkorychlou leteckou akci zakončil Tomáš Kadín do autu. V tuto chvíli se domácí sestava ujímá vedení 1-0. Patové zakončení Milana Kučery, které patří k nejfamoznějším z jeho útočného rejstříku. A je srovnáno 1-1. Yeah!
Tak bohužel do teď sítě domácího smečeře srovnáno 2-2. Tak nevím už kolikátý díl seriálu Soubojem na síti. V tomto díle byl úspěšnější hostující hráč Milan Kučera. Takový to jde už dílo. Tak domácí si berou aktuálně timeout. Zastavit rozjetý čakovický rychlík a to se v tuto chvíli podařilo. Domácí trojice úspěšná ve svém počínání, snižujeme příčinu. Tak opět nechytatelné zakončení předvedl Milan Kučera, který fantasticky do patové strany uklidil balón. Takový to vedou 5-3. Tak tentokrát technické zakončení Daniela Matury. Sníženo na 4-5 z pohledu podávajícího Radka Šafra. Tak se nám předvedl i Tomáš Kadým a jeho zakončení, které znamená 6. bod pro jeho sestavu. Technické zakončení Daniela Matury a Čelákovice jsou opět na dostřel, 5-6. Milana Kučery a hostující trojice skakuje na dvoubodový rozdíl, vede 7-5. Субтитры сделал DimaTorzok.
kolice snižují na 6-7 a zároveň dochází i ke střídání domácím týmu. Jde se stavě a skakuje Adam Fodor a vyvětnout jde na lavičku kapitán Radek Šafr. Dokumentuje hostující trojice. Tentokrát Jiří Kalous narušoval nahrávku pro Tomáše Kodíma, který proměnil v 8 bod. A domácí trenér opět vrací do hry Radka Šafra. Technické zakončení Daniel Maturia. Jeho sestava je opět na ruce, 7-8. Tomáš Kadin proměnil svůj útok a zapisuje 9. bod pro jeho tým. Jiří Kalous tak podává a jeho tým má 2 medvory. Ten první hostující se stalo tak vítězí 2-0 na sety. Hostující Čakovice tady odskakují i na 2-bodový rozdíl v celkovém skóre zápasu. V tuto chvíli jdou